Čauky, já vás zdravím a vítám u dalšího nového videa. Tentokrát vám ukážu 3D růži za pomocí barviček a polygelu, kterou vídám poslední dobou strašně moc na Instagramu a přišlo mi strašně moc dotazů na to, jestli náhodou nevím, jak se to dělá. Tak jsem vám to tady natočila a je to takový jako pokus omyl. První pokus, co jsem dělala, tak se úplně moc nepoved a tenhle je druhej. A já jsem začala tak, že jsem si dala na typ bílej základ, udělala jsem si tam takový kolečko barvičkou, na to jsem potom posadila kuličku polygelu a takhle vlastně pokračuju pořád dokola. Ten polygel, když ho vytvrdím, tak ho obtáhnu barvičkou, vytvrdím, pak dám tam, kde zase mám tu barvu, tak tam dám zase polygel, potom po vytvrzení to zase obtáhnu barvičkou a takhle vlastně pořád do kolečka. Já jsem se tady rozhodla udělat takový nejzákladnější tvar, což je jenom takový prostě kuličky jedna vedle druhý, že to není vyloženě jako ty růžové lístky, dejme tomu. Je to spíš prostě taková, jako jo, jako růžička to asi vypadá, ale je to taková úplně nejzákladnější, nejjednodušší. A vlastně dělám to, že když tam dávám tu barvičku, takhle jak můžete vidět, že tou barvou vždycky obtahuju ten polygel, tak to dávám i navrch na ten polygel. To je docela taková důležitá věc, protože když se to potom bude zbrušovat z vrchu, tak my potřebujeme, aby vlastně to tam vytvářelo takové vrstvičky, aby tam byl vidět ten 3D efekt. Proto když právě takhle vytvrdíme ten polygel, tak je potřeba i na něj aspoň částečně dát tu barvičku, kterou budeme potom pokračovat. Jak vidíte, tak já to natáhnu trochu na ten polygel a ještě i okolo toho polygelu vlastně na ten typ, na ten bílej základ, abych to potom mohla zase zaplácat další vrstvu toho polygelu. Já si myslím, že tohle je takový na vysvětlení strašně blbý, ale když se budete koukat, tak určitě uvidíte poměrně dobře, co dělám. Spíš se to tady snažím tak jako vokecat, abych nebyla úplně sticha a třeba vám to někomu trošičku pomůže. Úplně nevím, jak jinak bych to vysvětlila, nebo jak jinak bych to ještě natočila, protože to je prostě hrozně takový jako blbý na to vysvětlování. No. Ale každopádně střídá se pořád jenom barva, polygel, barva, polygel, barva, polygel, až je člověk spokojený, až máte zaplněný v podstatě celý ten typ, nebo i třeba jenom část, když byste to dělali na nehet, tak se to hodně dělá jako třeba na lůžko Francie teďkon, to taky vídám, takže tam byste pracovali prostě, dokud byste neměli zaplněný celý to lůžko. No a potom vlastně, když už to máte zaplněný celý, tak se to akorát zbrousí. Takový můj poznatek, protože když jsem dělala ten první pokus, tak jsem to měla takový jako špatný, nebylo to tak hezký, tak je to, že čím víc na placku to stavíte, aby to nebylo takhle jakoby hodně vysoký, aby to nebylo do výšky, tak tím víc tam potom bude vidět ten 3D efekt. Kdyby třeba potom jste dělali lůžko té Francie a měli jste to moc placatý, tak se to potom normálně nechá doplnit klidně čirým polygelem, abyste si vymodelovali apex a tak. Ale mně se teda osvědčilo určitě dávat menší vrstvy, aby to nebylo moc vysoký na tom nechtu. Tady už to zbrušuju, vezmu prostě jenom veškerou vlastně tu tloušťku, která tam není potřeba, protože ten nehet není potřeba, aby byl nějak extra tlustý. To nejhorší vezmu bruskou a potom už se s tím dovyhraju vlastně pilníčkem, dohladím to tak, jak budu chtít. Nemusí to být, jak jsem říkala, nějak extra tlustý. A prostě moje zkušenost je taková, že když se to nestaví tolik do výšky, tak ten výsledek je potom hezčí. Já jsem tady potom pilníčku úplně zapomněla to ještě zbrousit bufferem. Samozřejmě by to bylo určitě lepší, protože na to se pak bude dávat top a vlastně i když normálně brousíme nehty, tak potom se vyhlazuju ještě bufferem. Já jsem to tady úplně vynechala, protože jsem byla natěšená na ten výsledek. A ještě předtím, než ale budu dávat ten top, tak jsem si tam namalovala takovouhle poslední vrstvičku, takovýhle poslední lístky okvětní, jakoby tou barvičkou, tou nejtmavší, kterou jsem se vybrala. Jenom tam namaluju úplně takhle jednoduše lístečky a potom to dám vytvrdit a potom už můžu dávat top coat. Já už jsem to viděla mockrát a strašně se mi to líbí i v matu, ale ten lesk tomu prostě dodá takovou tu šťávu, takže tady jsem vybrala lesklý top coat. Takhle to normálně zaleskuju klasicky a dám to vytvrdit do lampy a moje 3D růžička vytvořená polygelem je na světě. Mě osobně strašně překvapilo to, že to vlastně není těžký na vytvoření, jenom je těžký přijít na ten způsob, jak to udělat, aby to tam vytvořilo ty vrstvy, aby to vypadalo takhle hezky, protože fakt vidíte, že je to jakoby 3D, vypadá to pěkně, ale zároveň je to úplně hladoučký. A je to jako pracný, není to těžký, ale je to vyloženě jako pracný, je s tím spousta práce, ale ten výsledek podle mě za to stojí. Není to asi úplně nic, co bych chtěla na svoje nehty, i když nikdy neříkej nikdy, ale líbí se mi to, je to prostě hezký a když to někdo takhle jako umí fakt jako pěkně, tak je to super. Tak jo, budu se na vás těšit u dalšího videa, dejte mi vědět, jak se vám tenhle ten trend a tyhle růže líbí a příště čau!